Teďka bude celkem slušná akcička tady, no. Tady s výbušnými sudy. Jo. Je to teda taky hodně ulehčení, říkám nic, ale je to jako celkem takový. Hodně lidí by se na to mohlo stěžovat, asi se na to i stěžovalo, víš, že to je takový až moc fakt jako akční, až možná přehnaný. A mi to třeba nepřišlo jako špatný, jako. Je to samozřejmě ulehčení, to neříkám, že ne, ale zas. Působí to celkem pěkně, no. Tady to bylo taky dobrý, ale s těma soudkama, až oni vyjdou, tak si jich krásně zbavíte, no. Jako zas vás to asi ošidilo ty souboje, no, s těma zmrdečkama, ale ono není o co stát, že? Kam běží ty vole, on běží zpět, jak jsme přišli my. Doufám, že ho tak pauláte zabije, že ne? Každopádně to jsem myslel, teďka poprvé by mi tady neubrali ty vole, jsem to dal nějak na profíka, jsem tady vlastně všichni vyplul tím dvěma výbuchama, to se mi ještě nepovedlo nikdy předtím. A to jsem tu misi hrál dvakrát, vlastně třikrát, teď to hraju po třetí, takhle. Dobrý no, jdeme na to. Proklesni nám cestu k Billymu, Tome! Hlavnímu zmrdovi se dostaneme přes hromadu zmrdů, zmasakruje! A mi říkáš trochu pozdě, ne, když už jsem to udělal. Co je vůbec tady, jsem ještě nebyl, a kde ten týpek, je tady ještě furt? Kam on se schoval, ten Jarmil? Jo, je tady fakt, že jo? A teďka jsem úplně levej, aha, tak tohle bylo hodně levý, tohle bylo hodně levý. Tak, ale teď mi tam pěkně vykouknu, ježiš, to bylo nádherná práce. On mi řekl, že to tady vyklestím, ale já už jsem to vlastně dávno udělal, no, já jsem ti trošku předběhl tvůj úkol, Pauláte, nevadí ti to, nedoufám. Tak, rychle tady asi nic nebude, co bych mohl pozbírat, jako co by mi se mi nějak hodilo. Takže na to pícháme a jdem dovnitř, no. Každopádně jsem chtěl říct, že jsem se strašně těšil, až budu nahrávat a hrát Mafii, protože mi to prostě baví. Jo, tak vlastně ty nohořící. Teďka tady bude sem brokovnicí, že jo, že se schovat. Tak, hlavička, nádherná práce. No byl jsi poslední, jo, asi jo, ale jako na chvilku, no. A dáme si ho brokovničku, nádherná práce. Tak, lékárničku je potřebujeme, ty já to jdu na profíka nějako, to se mi ještě nestalo. Tak za kus odbohaté zápalí lahvinky, vole, musíme rychle zabít, než se tak stane. Tak, ještě máme toho týpka, pojď, vykoukni, no. Tak, je mrkev, ještě tamhle z toho Jarmila, pojď, pojď. Tak, ježiši, ježiši, ty mi nějakou ubíráš, pane, jo, tak, dobrý. Prostě mě ta Mafie jako nějak baví, no, fakt jsem se na to těšil, jako nahrával jsem to, ale nehrál jsem to asi nějaký 3 dny, 4 a prostě úplně jsem už měl chuť, už jsem si říkal, tyhle už to musím nahrávat, ale já si vemu každopádně, jo, jasně, to je Paula, tu jsem se lekl, to je pan Pavel, a tady máme koukám zápalí lahvinky, jo, si vemu, a ještě si tady rychle vemu teda tu lékárničku, no, když je tady, tak proč ji nevzít, že? Neměl jsem sice nějak vyloženě ubráno, ale tak hodí se to. Jo, Paula, to je v klidu, už jdeme, už jdu teda. Tady to takhle proskočíme oknem a dám si další, střihnu si další bitvu. Kurva, kam běžíš? Na ně si vemu asi brokovničku, tady hledá na blízko. Kurva, tak nejdu. Tyhle, tak si děláš prdel! Ne, to už nám víckrát neskoušej, jo, prosím tě, to už víckrát neskoušej, zmrdečku. Tak, jak to tady vypadá? Ještě tady někdo je? Ne, to byl asi ten jediný, ten zase útočník s nožíkem. Tak, a tady to bude jak vlastně osídleno, tady, tak ta kurva, no, dobrý. Jo, teď zase to vykopneme, no. Do hajzlu, musíme kautu, Tome! Zmizí! Jo, a teď to poznáme, no, že prší. Tady musím se takhle zkrátit. Tak, dobrý. Tady už to bude hodně věřit, že prší, je fakt to bude celkem jako smykovat dost, no. No tak on taky prší daleko hustějíc, že jo, než když jsme se měli. Pozor, Tome, silnice jako řeka. Ano, je jako řeka. Jo, máme to pod kontrolou, v klidu. Tady každopádně to taky trošku jináč, že oni vlastně vždy, myslím, že tady oni vždycky nabořej, že nemůžete jakoby se s nimi dát třeba nějakou delší honičku, tady oni vždycky nabořej, že jo, v tom určitém místě. Ale v původní vlastně byly dvě, že jo, byste nějak jako rozsekali, já nemusím rozsekali taky oni, že jo. Tady to myslím, že jenom existuje tak, že prostě lze, no nemůžu po nich střílet, jo můžu, hele. Takže bych mohl je vypnout, ale to já asi nepotřebuji být po nich střílet, když to. Už si viděl, že by se někdo pochcál strachy takhle rychle. Ano, pochceli se, no. Já to zkusím, jestli je nemusím se střílet, já myslím, že to ne, že se vysekají, že to tak je udělaný. Ono to je možná tak udělaný, když to trvá třeba díl už, tak vám prostě hra to odpustí a vysekají se. Teď za chvilku se vysekají, tady my jsme se vysekali někde, ne? Mám dojem, že to tady někde pak na, to naperou do nějakých dřevěných hoven, nějakých palet, či co to bylo vlastně.
Ale já se nejsem jistý, teď se nejsem jistý, ale jo, tadyhle to nikde bude už, že jo. Tehle to už nikde bylo, mám dojem. Tady ne v nějaké uličce, tam budu ty zkoušet v tom Work Squatter, kde to vlastně jsme, jo, Work Squatter zašaškovat a nedopadne to úplně, no. To je tak naprč, že vždycky mě přestane, vole, to, když dělám do mapy, že jo, tak mě vždycky přestane to. Jako vždycky zpomalím, protože jako to nemačkám, tak mi to vždycky zpomalím, protože to mačkám vždycky od začátku, že jo, ale mu to jakoby nezareaguje, vole, takhle rychle, no. Jo, tady se rozsekaj. No jo, chlapci, nazdar, čau. Šmejt si to zařídil sám? No, tak tohle myslím už nerozchoděj. Myslím, znamená hovno vědět. Pamatuj. Od dneška se to pamatuj určitě, vole, jo, Pauláte. Oddělej ho, Tome. Ne, ne, počkej. Prosím. Já nechci umřít. Kurva, Tome. Těch bestií ti nemůže být líto. Taková svině tě odělá, když jí dá šanci. Musíš to zmáčknout. Jsem na suchu. Ale tenhle to má za sebou. Pane Bože, Tome. Už se prober. Co pak si nepamatuješ, co chtěli provést sáře? Jo. Jen jsme... Hele. Radši vezmem roha, než se to ukážou chlupaty. Jo jo, dobrý nápad, dobrý nápad. Já se tak strašně těším na volební kampaň, ty vole, ta bude úplně libová, ta atmosféra je prostě úplně boží. Fakt nejlepší, jedna z nejlepších misí, no. Jakože tam, ale to je jedno, to je až za dlouho, že jo, ale už se na to těším, až to budu hrát, protože fakt se jim podařila ta atmosféra toho vězení a jak tam jsou ty bezdomovci, takhle to je úplně, je ta hudba do toho taková hororovější, jako taková temnější, no. Jo, to se hodně podařilo, nicméně teďka bude vlastně co? Teďka bude už vyjet do přírody, to ne, ne? Nebo už jo, asi teďka nejsem jistý, já úplně mafii nemám, tak ne, to už bych věděl přesně, jo, kněz, no jo, vlastně kněz, teď jo, ty vole. Čistá postupka. Takový život si nemůžu dovolit. Jenom náhoda. Však to zase vyhraješ zpátky. Přidáte se, šéfe? Je tu jistá záležitost, Pauli. Máme malé rhoši. Tohle nám poslal jeden z našich společníků u koronera. Ten mrtvý je Giloty. Poznává ho někdo? Jasně. Jeden z grázlů, co jsme vyhnali z naší čtvrti. A víte, proč má v zátilku kulku? Jo, odpráskli jsme ho. Policajti by nám měli děkovat za laskavost. Byl to násilník, šéfe. Jo, ale taky to byl syn radního. A víte, jak politika poslat do náruče Morelovi, odkráglovat mu někoho z rodiny? Bože. To není celé. Nechali jste v tom vraku ještě někoho? Jo, ale ten byl mrtvý už předtím. Nechcete nám tvrdit, že to byl syn prezidenta? Dvě do hlavy, Pauli. Když už něco děláš, dělej to pořádně. On přežil? Ano. Týden ležel u svaté Marie, ale dostal se z toho. Poznal by někoho z vás? To nevím. Možná. Dobře. Tak tímhle zabijeme dvě mouchy jednou ranou. Giloty má dnes pohřeb u svatého Michala. Same. Ty tam zajdeš. Sedneš si dozadu a zkusíš toho klikaře zmrčit. Jak ho poznám? Jako chlapa vytaženýho z bouranýho vraku. Má zlomenou ruku, tak koukej po závěsu. Jestli to má sám napravit, bude třeba krepet rozptýlit pozornost. To posíláte Tomiho smočit? To je bordel. Pánský klub. Kousek od svatého Michala. Don tam za poslední roky investoval spoustu peněz. To já se samem tak. Navzdory tomu se teď majitel rozhodl pokračovat ve spolupráci s panem Morelem. Takže mu mám připomenout jeho závazky? Ano. A vyhodit to do povětří. Cože? Jestli nám chce Morelo krást kšefty, tak mu zbudou jen krátery. Podívej, Tome.
Pauliho se Samem tam poslat nemůžeme. Už je všichni znají. Nedostali by se ani ke dveřím, ale ty tam můžeš nakráčet. Tak fajn. A co s tím vedoucím? Náš ho najdeš, Sejmiho. Když to některá z těch kurev uvidí, bude to pro ní jako varování, až bude z krku do jeho pracovny v horním patře. Pober všechny papíry a peníze, co tam najdeš, a rozmístí výbušniny. Vinčen, co ti dá, co budeš potřebovat. A bude ten výbuch stačit, aby mi zajistil krytí? Ano, ale jdi na to chytře. Nesmíš se přitom nechat odhalit. Tome, a ještě jedna věc. Jedna z těch holek donáší Morelovi o našich operacích. Než to tam odpálíš, musíš se postarat i o ní. Chceš potom jim, aby zabil holku? No tak, Franku. Holt to zrovna vyšlo na tom. Ale musíme chránit rodinu. Jmenuje se Michel. Obvykle pracuje v horních pokojích. Ve složce máš její fotku. Je vám všechno jasné? Já. Tome? Jasný, šéfe. Pohněte s tím. To je zrovna mise, tyjo. Zabít holku to pro Tomáše, to ne, to není jeho styl. Zajdi za vinným, budu tady. Jo. Co si tady vinčujete? Nic? To bude skoro stejný, tak zase stejní chlápci skoro. No jo, jdem tam teda, no. Ní sebou, nemáme celý den. Jo, jasně, jdu tam, no. Tady to byla nějaký samozřejmě velká změna, no, určitě všichni víte, jaká změna, no. Prej scháníš něco, co dělá velký rány. Poplácej ty holky, zastrej do vina, jo? Dneska to nevíde, Viny. Dobrý, nemám čekat, ale on by tady určitě něco ještě říkal, ty vlastně něco říkal, myslím, že o tom, o... Počkej, zbraně se, ještě už vlastně podívám se na zbraně, tyjo, abych na to nezapomněl. Tady myslím, že o tom říkal něco, o tom hotelu, ne, jak se mu to dřív... Jak bylo dřív dobré, takhle, tady myslím, že bude říkat, ne, mám dojem. Ale nejsem si tím jistý, jestli to taky, nicméně si tady vememe takhle brokovničku, ano. Jo, dobrý, máme i plno, teda ještě na tu brokovnici, no, tady doplníme náboje tadyhle. Vzpomínáš, když byl Corleone ještě fajnovej hotýlek? Jo, už to tady, tady vinčuje, no, ale na to pícháme, no, nebudeme to zdržovat. Ať se aspoň dostaneme k hotelu. A jasný, no, a velká změna přichází, no. Ještě nikam nejezdí. Chci ti něco říct. Jde o tu holku. Michel? Jo. Nemusíš ji hned oddělat. Stačí ji nechat zmizet. Ty ji znáš? Jo. Párkrát jsem s ní byl. Je to hodná buchta. Jen asi ne moc bystrá. Ale nezaslouží si skapat jen kvůli tomu, že poslouchá, když tlachám. Myslíš, že odejde z města? Když pochopí, jak jinak by dopadla. Jo, určitě. Tady máš kilo. Dej jí to. Ať se odsud má jak dostat. Dobře, Same. Uvidím, co se dá dělat. Víc nežádám. Můžeme. Jo, můžeme, tak jo. Zase rádio vypínám, kdyby náhodou, abych neměl zbytečně nějaký problémy. Michel, to je ta holka z okruhu, že jo? Tome, tohle je naposled, kdy někdo z nás zmiňuje. Naposled. Řekl jsem ti, co jsem potřeboval. Tím to končí. Dobře. Jo, ale to je úplně změna, no. Tam vlastně nám o tom vůbec nic neříkal, že sám. Tam jsme prostě jimi z vlastní vůle. Hotelu zachovej chladnou hlavu. Najdi cíl a nechovej se podezřele. Ten chlap si myslí, že je nedotknutelný, takže nejspíš můžeš nakráčet rovnou k němu. Měl bych vědět ještě něco? Ne, jen se s tím nezdržuj. Giloty umřel mladý, takže toho o něm moc povídat nebudou. Až ta bomba spustí, já udělám svoje. Jasný. Vlastně bylo to vlastně, že jí to mý znal, že jo, právě, že jí viděl se Sárou. Co je tohle za svět? Ty něco posereš a jdeš si do bordelu a já zatím jdu na pohřeb dodělávat tvou práci. Vidíš v tom nějakou spravedlnost? Vidím v tom práci, co musím odvést. Ty seš ale profík. Hlavně, co je to dneska s tebou, Tome? Já jsem profík v řízení, to je jasný. O čem jsem to mluvil? A jo, hlavně to ale tentokrát doveď do konce, jo? Jo, neotvíli se mě hubu, jo. V kostele jsem nebyl, ani nepamatuju.
Zpívaj tam nejspíš furt to samý. Co je to dneska s tebou, Tome? Jen úplně špatně, vole, to je se mnou. Posledně to tak bylo. Furt to samý, co jsem slýchal jako dítě. Nehraj si přede mnou na pánpičkáře. Mluvím o pohřbech, Tome. Je to furt dokola. Mám pocit, že lidi nedělají nic jiného, než střílej po lidech z naší rodiny. Došlo to do stavu, kdy tě... Takhle na nějaký utajení můžeme zapomenout. Sakra! Máme tu fízli! No jako nedopal to úplně dobře, jak jsem chtěl. No, já jsem myslel, že on že toho jako sejmu a hnedka vybanu výšak, no ale... Dobrý, no nevadí nic, to si myslím, že ztratíme, no. Doufám, jinak se to tady pěkně stížím, ale tohle je zas... To je úplně zbytečný hovno, jsem teďka udělal, no. Je. Nemáme takovou rychlou káru, aby jsme jim ujeli, no. Nějaký důle, když máte rychlý káry, tak jim ujete hnedka, jako... Páni bondíci nejsou zase tak rychlí. Když jak dej, no. Tak tohle mi nevyšlo, já jsem myslel, že půjdu dál, a že víte jak, no. Kurně, ale já nejsme zavíc zase k šeftu, protože jinak samozřejmě bude mi se neúspěšná, že jo. Takhle, to jako zvláště, teď to nechápu, protože tady jakoby... nic ještě neprovádím, že jo. Jo, hele. Honem, honem, zatočit tak, manévr. Honem, myslím, že to jsou tam ty uličky, myslím, že jsou tam ty uličky přede mnou a to asi nedopadne, čili teďka zkusím takhle zahnout semhle. My nemohli vidět. Jo, podezřelý utekl z centru. Takže k věci. Došlo to do stavu, kdy těch pohřbů bylo tolik, že jsem prostě chodit přestal. Je to strašná nuda. No to je škoda, protože voháknuté jak na funus chodíš furt. Skvělej for, Tome. Měl bys jsi ho zapsat. Díky. Zapíšu to. A teď svatby. Svatby taková nuda nejsou. Na nějakou bych klidně zašel. Pracuješ na tom? No, tak asi jo. Výborně, protože s Paulím jsem to už vzdal. Ten by u sebe buchtu neudržel, ani kdyby ji vykoupal v lepidle. Ale však si někoho najde. Tome, jestli to s ním vzdala i jeho vlastní matka, tak ty můžeš taky. Tak tady vystupuješ. Já nechci, vole, protože to je kamarád, vole. Já s ním mnoha to nechci zdávat s ním, vole. Proč by to vstával? Vyřídím rodině tvoji soustrast. Tom vás. Ty taky. Tak, dobrý. No, nedopal to úplně tak, jak jsem chtěl, nicméně, co už, no. Vlastně hotel Corleone vlastně za náma, že se musím zase vrátit, že? Tak tady zase pan Bondík, vole, já doufám, že mě neuvidí, jakože to, ale jo, ještě to zase... Jízdní policie, takže opatrně. To bude jen tak tak, to jo. Tak, tadyhle to je už. Je to hlavně nepodělat žádný nárazy, nic takovýho, jo, prostě v klídku. Co to za záseky? Nějaký pády snímku tady, halo, už jako... Nepraktikovat příště znovu. Tak je tady mají tu. Dobrý? Jo, asi dobrý. Tak, výborně. Tak, jak to tady máme? Chovej se tam slušně, jasný? Já to jinak neumím. Jak na mě kouká úplně podezřele. Nevíš, kde najdu ředitele? Já jenom hlídám u dveří, kámo. Hele, já nevím, jestli se nechci na každého ptát furt, ale tak ještě dejte si zeptat mi ty češtiny. A pak už na to píchám. Pro holku nebo pro obojí? Pro holku. A taky mám nějaký jednání s ředitelem. Tu holku můžu zařídit, pojď. Najdi si nějakou, která se ti líbí a pak se běžte seznámit nahoru. Není kam spěchat. Napij se, uvolni se a udělej si pohodu. Ale já chci Michelle. Odpoledne, pane. Nazdár. Jo, tak to je něco pro mě. No dobrý, každopádně... dáme si teďka tajnou akcičku. Zkusme takhle sem být. Do pokoje jenom s chlapem, jinak ne. No jo. Pravidla znáš, Dobý. Očekaj, teďka nevím, jestli to mám... Mám se něco optát, asi jo. Můžu vám pomoct? Chtěl bych mluvit s ředitelem. Vy patříte mezi naše nový společníky? Je v salonku. Projděte barem a jste tam. Jo, tak tohle mi aspoň řekl, no. Tak to jsem jakoby i věděl, no. Já teďka zkusím jenom... Bude tak... Proč se nechce... A my si nemůžu jí kliknout, já jsem si dělat tajnou akci. A nemůžu. Halo? Já chci udělat tajnou akci, kurva, proč si nemůžu? No tak už to najednou jde, ty vole, ale tam to nešlo. Dobrý, každopádně to tady můžu někdo prohlídnout, počkej, tak vlastně nic nebude, tady byl, myslím, že časták tady byl a ten už mám sebraný. Teď abych nestoupil hlavně k němu, to by bylo... Značně, jo, tamhle to je.
Tady potřebuji takový papírek, tady má být papírek, kde to je napsaný, že jo? Downtown 17-2. Jo. To mě nezajímá, chce tě mít tady. Tak, tady by to mělo být napsaný, že jo? Jo, jo, tady Michel, 208, no. Celý den, že tam je. Tak, nazar, čau pane, nebudem tě zabíjet. Když jsem ho mohl vidět, jo, mohl jsem ho zabít, protože... Koukej na klusat, nech ho třeba u sousedky, když to jinak nejde. Jseš jeho nejlepší holka a teď chce, aby se zabavila nový lidi, od kterých bude brát ochranu. Takže je jedno, jak je ten tvůj smrt nemocnej. Prostě přijdeš do práce. Prosím, ať za mě někdo zaskočí. Tak hele, jestli se chceš vrátit k holkám na rohu 6, tak si klidně posluš. Sama si mi říkala, jaký to tam bylo. S kožichem se vrtět před kárama, když se musíš po kotníky brodit ve sněhu a kvůli mrazu a větru ani necítíš nohy. Dělám ti laskavost. Ten tvůj kluk se zase uzdraví, ale když se vrátíš na ulici, tomu asi nepomůže. Nech ho u sousedky, naběhni sem a modli se, ať si nevšimne, že jdeš pozdě. Ještě chvíli to okecám, ale to je celý, takže je to na tobě. Čau. No, já ho radši vypnu. No, by mi dělat pak potíže, až tady budem zabít pana prezidenta. Ale já z ředitele. Tak jo, já nevím, jestli chtěl zabít ředitele, nebo mám než najít tutu. No, asi tu jdeme takhle. Postupně, než vypneme ředitele a tak. Teďka každopádně se také dostaneme do téhle části, že jo, to můžeme takhle projít. Co jsou zač ty noví, co se tady producírujou? Ředitel Holt musí svým novým támošům podlejzat. Proč to? Protože by taky mohli příště přijít se samopalem. Ne, když jsme tady my. Ojeje. Tak, dáme tady nějaká, počkej, on kam jde? On tam zůstane, jo? Tam ten typek šel kam? Šel pryč? Je mi z něho špatně. Je mi špatně i z ní. Je mi špatně ze všeho. Některý dny... prostě většinu života teď prostoj. Čekám, než se něco semele. Jo, teď se něco semele zrovna. Teď zrovna něco se semele, kámo. Dočkal jsi se. Tak jo, ještě tady z toho Jarmilka vypreme. Nic tu není. Není tu nic, ale já tu jsem. Tam je prostě barman, že ženštiny, všechno. Oj! Oni to viděli? Oni to viděli, jo, jak to? Nevadí, no, na to by tady na akce. Tohle ten týpek jako co, ten je nějaký v klidu až moc. Tamhle je pan ředitel, jo. Dobře, počkej, takhle prostě vypneme na rovinu, nazdar, čau. A divný, že ty ten se nějako neangažoval moc do útoku na mě. Nedostal jsi mě, kámo. Každopádně tady měl, tady myslím, že jsem se dozvěděl, ve skorečku psali, že to, že by tady měl tyhle ty keci. Prostě tady z těch baklažánů právě namluvit někde Mikuláš Tuček, ale já jsem ho tam jako nikde třeba neslyšel ještě furt. A to jsem se snažil jako poslouchat fakt jako celkem dost, ale nikdy jsem ho jako nezaznamenal, no. Takže jaký zvláštní, on byl i v titulkách právě byl, jsem si právě všiml taky. A celkem jsem se divil, no, že tam byl napsaný. Tak, teď už se na ně vejmu každopádně takhle kotíka, protože na brokovince na tu dálku nemám absolutní šanci. Jako samozřejmě, jestli bych ho sejmul, jo, ale takhle to bylo jako efektivnější, tak je tady ještě nějaký zmrdeček, není. Dobrý. Jo, ale jo, už by přiběhl, Tak pojď. Trošku mi štve, že se vždycky musí postavit, ty vole, když to, že nemůže být třeba skrčenější nějako. Vždycky se musí postavit a pak může bude střílet, vole. To je celkem takový. To je takový celkem odrožku, no, jako že když to takhle furt praktikuje. Tak, jak to tady vypadá ještě teď? Je tady nějaký ještě zmrdeček, co má problémy, vole, s placením kolejského holiče. Zase máme trošku na mafii dvojku. Je tady ještě někde někdo, ale já ho nevidím. Mě tady střílel, ne? No dobrý, každopádně půjdem nahoru. Lékárničku bych si mohl vzít, to je pravda. Když jsem si mohl vzít tam dál, jak byla, no, ale to už je jedno. Možná jsem si mohl nechat do zásoby, abych se musel ještě vracet daleko. Nicméně tady bych byl taky dost, že? Teď si nejsem jistý na nějaké straně. Jo, na tady dobrý, jak je to v cajk. A tam právě mám brokovničář. Kurně, ježíš, zase zasklídek, chlapci, jo, zasklídek. Já jsem to tak nemyslel, jo. Já vás mám rád, všetci. Tam ten týpek v trenažérách tam vyběhl. Teď už ale zdechni, tak. Já jsem takem levý, trošičku, neříkám nic. Tak. Jo, v mafii trojice tam jste ty hlavičky a všechno dávali úplně nádherně, jo. Tam vždycky jste prostě s tlumičovkou, tyjo, prostě na tady nějaká vybíjali, jak frajírek. Tadyhle to je
poněkud horší, protože to prý má být kvůli tomu, že samozřejmě Tommy není žádný vrahoun, že jo? Tak tam udělali právě, jak se na to všichni hodně stěžují na ten zaměřovat, že jo, že je takový na hovno. Tak to je právě, má jakoby tady to simulovat, no, že prostě je to amatér a ne vždycky mu to vyjde, že jo, ty střely. Což jakoby je asi dobrý řešení, ale nevím, no. Jestli teda jako nějaký jako to, že bych to zrovna uctíval, tohleto řešení. Jdeš si pro mě? Tohle mluvil možná Tuček, ne? Trošku mi to přišlo, ale nevím. Oj, no jo, tady teďka plechtr na žerách, jo, tadyhle ten. Dělej tak, lidi! To je blbec. Tak, dobrý. Mně se taky nikdy odlepí, vole, od té zdi, vole, to taky naprt, no. Nikdy to schovávání prostě nefunguje, jak má, no. Proto zlatá mafie, vole, původní, no. Nicméně já jsem tady chtěl už utnout, ale teď je velká akce, že prostě nevím, kde to utnout, musím počkat. Tady dojdu do nějakého pokoje a pak to utnu. Tak, vystrč hlavu. No! Tak, nádherná práce, i když to chvilku trvalo. Že tamhle by měl být nějaký týpek, ne? No, možná víc jich, nebo ne? Tak, přebijeme si do ty brokovničky. Nejdřív si pozbíráme nábojnice, tak. Co tady máš? Ty máš divečku, no. Jsou ještě všichni zbalený, vole. Co tohle má znamenat? Já doufám, že to tady uložil někde poblíž, protože já bych to nerad opakoval nikde. No, nicméně, každopádně, jak jsem říkal, já už se chci rozloučit, neboť. Už potřebuji, tíží mě čas, takže bych se také rozloučil. Tady každopádně byla někde ještě tam, myslím, že Simonov, Mosin Nagant, a ten bych si celkem vzal. Jo, tady je. Ale já nevím, že bych to vzal za pistolku. Nebo to vlastně nejde, co? Ono to vždycky vyhodí za. Ne, já jsem nechtěl vzít. Ale jo, vlastně asi chtěl. To je jedno, ale to je škoda, že nemůžu. Ale já bych si vzal takhle, protože se mi bude hodit. Tam pak na dálku se to bude hodit, nicméně dobrý. Já doufám, že to tady neuložilo, no, protože jinak by to bylo pěkně na kokot. Dobrý, každopádně doufám, že se ty dvě části líbily. Dejte palček nahoru, komentářek napište. A takhle no, dejte když odbírek, pokud se líbilo. A samozřejmě můžete sledovat i jiné, jo, jiné hry. Kdyby se, když se podíváte do samého videí, tak se tam vyberte, jich tam dost ukázaných, takže si vyberte všechno vašeho uvážení a šlete palček nahoru či komentáře, budu taky přivolit rád. Takže tak, mějte se, budeme se opatrní v těchto dnech a čuze.